dneska, i když terén byl velice těžký pro obě dvě mužstva, tak si myslím, že obě dvě mužstva hráli pohledný fotbal. Byla tam spousta fotbalových kombinací po zemi. Takže diváci se asi měli na co koukat a i góly začaly padat, takže myslím, že fotbal tady nějaký byl. No, dnešní utkání jsme doplatili na to, že jsme v první půli mohli dát dva góly, měli jsme dvě šance, bohužel a jdu jsme nedali, překopili jsme balón vlastně prázdnou bránu z malého vápna, no a ve druhé půli ve snaze otočit vývoj utkání jsme pak ještě dvakrát inkasovali a dopadlo to tak, jako to dá se říct tradičně. Tak, utkání se hralo v dešti na docela hodně těžkém terénu, takže jsme se s tím nějakým způsobem chtěli popracovat. A myslím, že jsme to zvládli dobře, že jsme byli celý zápas lepší a že jsme vlastně soupeře vlastně kromě jedné šance, když hned po tom, co jsme dali gól, nepustili a že jsme si to dohráli úplně v klidu, takže jsme rádi, protože to bylo pro nás důležitý vysvětlí, protože jsme měli hrozně málo bodů na to, jak jsme hráli zápasy a co jsme vždycky v poslední minutě ztráceli, takže jsme rádi. Není co moc hodnotit, no, my jsme vlastně vypracovali asi jednu šanci za celý zápas na konci prvního toho poločasu a jinak jsme nic neměli, hosté byli mnohem lepší, uměli se nahrát do nohy, což bylo nejdůležitější tady na tom terénu a my jsme byli, dá se říct, všude druhý. Odražený balony, souboje, nic jsme neměli. S vývojem podzimu určitě spokojení nejsme a nemůžeme být. Utekla nám spousta bodů v závěrech utkání a to je chyba, který se potřebujeme vyvarovat do dalších utkání. Chtěli jsme vyhrát, samozřejmě nejenom tato utkání, chtěli jsme vyhrát, ale bohužel realita byla zase trochu jinačí. Tak bychom věděli, že to bude úplně většinou jenom než první třída. Vzhledem tomu, že tady se nikdy u nás přebor nehrál a zkušenosti hráčů vlastně z tady těch soutěží žádný nebyly a hráčům vždycky dlouho trvá, když se jim něco říká a ono je to pak něco jiného. Takže říkat jim, že důraz a rychlost je v tady té soutěži úplně jiný než první třídy dlouho trvá, takže ke konci té soutěže, nebo teďko na podzim už jim to pomalu dochází. My chceme teďko přes zimu zapracovat tvrději, než tady bývávalo zvykem a věříme, že ještě jsme všechno nevzdali. My jsme nastupovali v letní přípravě, v první týden vypadal, řekl bych slibně, byla tam jak morálka do tréninku, tak i jiný přístup, ale postupem času prostě ty zápasy nás podle mě srážejí psychicky a pak my se bojíme i hrát. No, s vývojem podzimu spokojení nejsme, protože jsme ztratili fakt hodně utkání v posledních minutách, takže jsme měli mít nějakých 10 bodů víc a měli bychom být v klidu. Takže s těma bodama nejsme s hrou jakž tak, že akorát nás trápí, že dostáváme hodně gólu, což si myslím, že by se mělo změnit a myslím si, že se to změní. No, je to právě tím, že jsme nesoustředění v závěrech poločasů a ve chvíli, kdy střelíme branku, tak velice rychle inkasujeme, takže je to spíš taková nesoustředěnost naše. Já musím říct, že my bychom ani o záchranu nechtěli hrát. Mužstvo si myslím, že má na to, aby hrálo minimálně 7. až 10. místo, takže si myslím, že bychom chtěli hrát někde na těchto pozicích.